Předtím, než se značná část kádru rozjede na reprezentační srazy, čeká sešívané utkání v Jablonci. Na jablonecké střelnici se hraje v neděli od 18 hodin a po týdnu tak slavisty čeká opět utkání prvního se třetím týmem tabulky. Jablonec je vždycky nepříjemný v tom domácím prostředí, vždycky se tam těžko hraje, když my jsme tam naposledy vyhráli 2-0, ale oni jsou doma takový houževnatý, hodně si věřej a jsou kvalitní s míčem a dávají dost gólů, takže určitě těžký soupeř. Hodně těžký, protože hrajou doma a tam body nestrácí a jsme rádi teda, že nebudou moc hrát kluci, co tam jsou od nás na hostování, takže to pro ně určitě bude nějaké oslabení a my když předvedeme stejný výkon jako s Dortmundem, byť jsme prohráli, tak si myslím, že si odvezem 3 body. Jablonec po Mladé Boleslavi patří k dalším těžkým protivníkům, se kterým se Slavia během krátké doby utká. Když si tato dvě utkání proložíte zápasem Ligy mistrů proti Dortmundu, jedná se o náročný týden. Teď už bude náročný všechno, teď jsem zrovna koukal, že tam máme zápasy s Barcelonou, jdeme do Plzně a pohár v Ostravě a tak dále, takže ono už teď už to bude vlastně pořád takový ty týdny a samozřejmě na druhou stranu, když jsou těžší ty soupeři, tak ty zápasy jsou přesně takový na druhou stranu kvalitnější a nám se někdy možná i líp hraje, že víc místa na tom hřiště je to takový víc nahoru dolů, než hrát vyloženě proti někomu, kdo vlastně od začátku jenom brání, takže vždycky si já stvrdím, že vždycky je to o tom našem výkonu a že každý soupeř je těžký a složitý, vždycky je to o tom našem výkonu a pokud my budeme podávat výkony jako v těch posledních zápasech, tak nemusíme úplně přemýšlet, jak ten týden je těžký. Týden hruzy, ale my z toho musíme vytěžit, co bude v našich silách, takže říkám, my tam jedeme pro 3 body, aby jsme udrželi náskok před reprepauzou a do další reprepauzy stoupili zase jako z prvního místa. V posledním utkání v Jablonci se nám podařilo zvítězit 2-0. V letošní sezóně se sešívaným daří, ale po většině zápasů je jedním z témat ohlasu i koncovka. Dá se na ní v tréninku nějak zaměřit? My se na to zaměřujeme furt. Já myslím, že každý hráč, když už na hřiště zůstane, což tady kluci dělají strašně často, tak buď to jsou před tréninkem v posilovně, nebo po tréninku zůstávají a pilují centry zakončení, takže myslím, že se s tomu vyvinem jako každý mužstvo hodně, ale ta zápasová situace vždycky jiná než ta tréninková, to je jedna věc. Druhá věc je, že ono to je u spousty týmů, když se podíváme na Dortmund, tak Dortmund tady taky šel vlastně dvakrát, sice to dvakrát dali, ale pak šel Sancho sám na branu, taky to nedal. A když vidíme jejich zápasy, nedej penaltu, to prostě patří k fotbalu a čím víc ten ofenzivní mužstvo si těch šancí vytvoří, tím na jednu stranu dává víc gólů, na druhou stranu je tam logicky víc věcí, které nepromění, ale to tím to samozřejmě neobhajuju, protože nás ta produktivita, já o tom mluvím sám, jako stojí některé body, některé výsledky a některé i takový klidnější dohrání toho zápasu, takže určitě nás to trápí, na druhou stranu žádný mužstvo na světě prostě nepromění 100% šancí, který má a je to trošku možná i o tom klidu a u typologii těch hráčů, no všeobecně takový ty rychlejší, dynamičtější hráči jsou někdy zbrklejší v té koncovce, na druhou stranu jsou některý hráči, kteří ty goly dávají pravidelně a na druhou stranu jim zase něco chybí prostě na tom hřišti, takže každý těžko najdete hráče, který se chová 100% od vlastního vápna až do toho soupeřového, takže abych na to odpověděl, zaměřujem se to na to hodně jak na videu, tak na tréninkách a vždycky takový nějaký období, kdy vám tam spadne všechno, i takový zápasy jsme měli a na druhou stranu třeba na Spartě jsme vlastně z prvních 3 šancí dělali 3 góly, takže vždycky někdy je to o tom výkonu toho soupeřova brankáře samozřejmě. My se snažíme, střílíme často po centrech normální střelbu, takže kluci si přidávají individuály po tréninku, snažíme se opravdu na to zaměřit, ale v tom zápase to je fakt něco jiného, když jdete sám na golmana, máte nějaký nervy, přemýšlíte hodně u toho, takže musíme se chytnout nějakým zápasem, kdy nám tam snad spadne, co budeme mít a roztrhneme ten pytel a pak už to bude padat, snad jak v minulé sezóně třeba. Na straně domácích nemůžou hrát po domluvě klubu hráči hostující ze Slavie, Sýkora, Matoušek a Jugas. Trenér Trpišovský naopak bude určitě postrádat Davida Hovorku, který bude pikat za 4 žluté karty a proti svému bývalému týmu si nezahraje. Jestli bude absence, ještě uvidíme, protože pátek máme ještě před sebou vlastně trénink dneska zítra, takže uvidíme a si doufám,
sám a myslím, že ne, že nám bude chybět jenom vlastně David. Já si myslím, že je to velký oslabení, protože se všichni víme, že těch gólů moc nedostáváme, že hrajou kluci skvěle, rozuměj si, a když nám David v sezóně dvakrát chyběl, ať v Karviní, tak v Opavě, tak jsme vždycky přišli o body, tak jsme byli 100%, takže není to moc dobrý znamení před tím zápasem, nerad bych, aby to byl hat-trick, takže to oslabení je samozřejmě velký pro nás. To je jedna věc, druhá věc, samozřejmě Jablonci, ty hráči budou chybět, i když Jugi teďka kvůli zraním toho moc nenahrál, ani nehrál ty poslední kola, takže tam hraje se jen Plechatý, Břečka vlastně stabilně, takže jde o tu dvojici Siky Maty, a musím říct, že Siky teď hraje velice dobře ty zápasy, co jsem ho viděl, a hlavně doma si myslím, že oba dva jsou takový nepříjemnější než v tom venkovním prostředí, takže samozřejmě pro nás je dobře, že hlavně Maty tou rychlostí nás trápit nebude. Šlágr kola mezi Slaví a Jabloncem na severu Čech startuje v neděli v 18 hodin. Domácí klub vyšel vstříc slavistickým fanouškům a vyčlenil pro ně téměř celou tribunu za brankou. V klubu jdou teda před Jabloncem. A to četl na Twitteru, takže super, že se zachovali takhle, protože moc lidí tam nechodí, takže určitě pro naše fanoušky a pro nás to bude skvělý a pro ně taky, protože teď vidím, že jsem viděl, že tam mají nějakou akci charitativní, takže pro ně to bude taky dobrý. Proto prosíme všechny fanoušky, kteří lístek ještě nemají, aby přijeli do Jablonce včas. U pokladen a u vstupů se můžou tvořit fronty. Těšíme se opět na skvělou atmosféru, které si toto utkání i díky vstřícnému gestu vedení soupeře zaslouží.